Ahoj, vítejte pod Víkem. Dneska si rozbalíme hru Alenčina zahrádka, kterou na český trh přináší vydavatelství Mindok. Alenčina zahrádka je určená pro 1 až 4 hráče s doporučeným věkem 8+, a jedna herní partie by nám měla zabrat nějaké půl hodinky. V této hře se každý z hráčů stane Alenkou, tou, kterou jistě znáte z pohádky o Alence v říši divů. No a vy v roli Alenky jste se rozhodli pomoct zahradníkům seskládat co nejhezčí zahradu tak, aby se co nejvíce líbila srdcové královně. No a kterému z vás se podaří tuto zahradu seskládat co nejlépe podle představ královny, ten získá nejvíc bodů a tudíž vyhraje a získá přízeň srdcové královny. Aby byla co nejkrásnější právě pro srdcovou královnu, stačí, když dodržíte parametry, které právě srdcová královna určuje. Tyto parametry jsou pro každou partii stejné a v podstatě se jedná o to, že růže patří do co největších ploch dohromady, stromy mají být co nejdál od sebe, aby zahradě nestínily, šachové figurky patří na cestu tvořenou šachovnicí, houby mají být v každém sloupci alespoň 2, aby byly na dosah po celé zahradě. No a zároveň zde nemáme nechávat volné plochy, za což by byly minus body. No a naopak, když budeme příliš hamounit a nabereme spoustu bonusových dílků, které pak na konci nebudeme mít kam umístit, tak to je také za minusové body. No a které zahradnici, které Alence se podaří podle těchto parametrů sestavit tu nejhodnotnější, nejkrásnější zahradu, tak ten bude vítězem. Tak se nemrknout na to, co v téhle krabici najdeme. Ještě než zvedneme víko krabice, můžeme se podívat na to, že tu máme takový ten parciální lak, takže sem tam něco se nám leskne. V podstatě jsou to růžičky, klobouky, Alenka a další květiny. No a jdeme pod víko. Tady nás čekají nejprve pravidla. Na vrchu máme slovenská, pod nimi česká. Pravidla by měly být krátká, taková brožurka o 6 stranách. Takže tady máme přípravu hry, průběh bodování. Z druhé strany pak máme příklad bodování, solo variantu, no a ještě grafiku, která nám to tu celé pěkně uvede. Dále tu máme pytlíky, mělo by tu být 5, jestli se nepletu, pytlíků. No, jich tu víc, 6 dokonce. Tak, pytlíky jsou takové jemné, takové semišové v podstatě. No a co je na nich důležité, vždycky na nich máme tvar. Tvar, který nám říká, jaké dílky budou uvnitř ukryté, no a z nich budeme pak následně losovat pro daná kola. Takže budeme mít dílky, které budou stvořené ze 4 dílků do jednoho velkého čtverce, což už nám napovídá, že celou zahradu budeme tvořit z takových tetrisových dílků. Takže pak další dílky, opět tvořené ze 4, ono většina dílků, kromě bonusových, bude právě ze 4. No a tady máme takovéto tetrisové Z. Takže druhý pytlík, třetí, pak opět ze 4 dílků, takhle tak dlouhá čára. Dále tetrisové L, zase 4 dílky. Poslední standardní dílky, zase tvořené ze 4 dílků, ze 4 políček, a je to takové to tetrisové T. Tak, dílky pak ve hře můžeme samozřejmě standardně libovolně natáčet, převracet podle libosti, jak je budeme chtít umístit. Ale než se k dílkům dostaneme, ještě mrkneme na 6. pytlík, který bude na bonusové dílky, které budou právě jenom takhle tak malé jednotlivé čtverečky. Ale tu máme bloček záznamových archů, což znamená bloček na sčítání skórování. Na jednu partii vystačí jedna strana listu, takže každý list je na 2 partie.
pro 4 hráče, každý tu bude mít svůj sloupeček, nejdřív 4 kladné parametry, za co můžeme získat právě za šachové figurky, za růže, za houby a za stromy. No a následně minusové body právě za zbylé bonusové dílky, případně za nevyplněné dílky zahrady, protože srdcová královna chce mít samozřejmě zahradu plně obsazenou, zaplněnou, osazenou a ne nějakou polovičatou. Dále tu máme 4 herní plochy, což jsou takovéhle deskičky pro každého hráče stejná. Tady máme, vypadá to, že i obou straně jsou stejné. Ano, takže v podstatě vypadá to vážně, že je jedno, jak si otočíme. Možná tam něco přehlížím, nejsem si jistý. Každopádně tu máme 4 herní plochy, pro každého hráče 1. No a tohle je právě ta plocha, kterou máme vyplnit jakožto královninu zahradu. Máme tady cestu šachovnicovou, která chce být zaplněna šachovými figurkami. Už nám tady už napovídá spodní část, jak se co skóruje. Takže za šachové figurky, které jsou na šachovnicové cestě, za každou takovou máme 5 vítězných bodů. Pokud v každém sloupci, nebo za každý sloupec, v kterém budeme mít alespoň 2 anebo víc hub, dostaneme 8 bodů. Následně tu máme bodování stromů, které říkají, že dostanete tolik bodů, jaká je vzdálenost mezi 2 nejvzdálenějšími stromy na daném řádku. A počítají se i políčka samotných stromů. Takže jo, kdyby se nám dařilo a stromy jsme měli opravdu jen takhle na okraji, tak v podstatě každý řádek nám takhle přinese 8 bodů. Následně tu máme skórování za růže, které v podstatě můžeme tvořit libovolně plochy a za každou plochu, která je složená z 1, 2, 3, 4 nebo 5, dostaneme 1, 4, 9, 16 nebo 25 bodů. Pokud bude plocha větší než 5 růží, stejně za ní dostaneme maximálně tu hodnotu 25 bodů. No a za každou takovouto skupinu získáme právě body zvlášť. No a nakonec se tu dozvídáme, jak získáme bonusové dílky, kdy tam budeme mít na dílcích i zahradníky. No a tito zahradníci, pokud se budou seskupovat, tak vždycky, když umístíme zahradníka, který bude sousedit s nějakým už dříve položeným, získáme za každé takovéto sousedění jeden dílek právě z pytlíku s bonusovými dílky, které budeme umístěvat úplně na konci hry, takže si dovyplníme mezery v ideálním případě tak, jak se nám to bude hodit, aby jsme nastřádali co nejvíc bodů a neměli ty minusové body za volné plochy. Takže to máme hrací plány. Dále tu máme žeton začínajícího hráče, což je takhle tak kloboučníkův klobouk, nebo aspoň to tak vypadá. No a poslední, co na nás v krabici čeká, tak jsou tady platíčka s kartonem, kde najdeme právě tetrisové dílky, které jsou složené právě z různých, řekněme, terénů, které budeme na zahradu umisťovat, takže právě houby, růže, stromy, zahradníci, šachové figurky. A tady zase zahradník. Tak, dílky se dají libovolně právě překlápět, jsou pak, tedy aspoň tenhle tak vypadá, že budou zrcadlově otočené, právě že tenhle dílek je vždy růží a podobně. Takže tetrisové dílky s jednotlivými typy a právě na to, aby jsme je uskladnili, tak na to máme pytlíky. Takže správný tvar do správného pytlíku. No a pak, když je začínající hráč na řadě, tak kolo začíná tím způsobem, že z pytlíku, který se mu hodí, takže vybere si jakýkoliv tvar bude chtít a právě z toho daného pytlíku vylosuje tolik dílků, kolik je ve hře hráčů. No a to jsou dílky, které prostě pro dané kolo budou na rozebrání. Jediné, co tu je, aby byla trochu větší možnost výběru, tak úplně v prvním kole začínající hráč vybere
pytlík a z něho vytáhne o dílek víc. No a tenhle ten jeden v podstatě lichý dílek navíc se nám bude přenášet celou hrou, to znamená, že vždycky jeden zůstane ležet na stole, k němu se dolosují nové dílky v počtu hráčů, hráči si zase každý rozebere jeden dílek, no a vždycky tam zůstane jeden nějaký a ten jeden nějaký bude následně v nabídce v dalším kole. Takže dílky se jako nezahazují, ty nevyužité nebo tak, jenom na začátku hry se tam dá o jeden navíc a tento jeden navíc tam bude furt viset ve hře, jenom se možná bude měnit, možná tam zůstane do konce hry ten úplně od začátku, to už je na hráčích, co si vyberou. Tak, tady pak máme nějaké ty T dílky. Zase pěkně do pytlíku s nima. Ještě jeden bonusový tu máme. Takže bonusový samozřejmě do pytlíku s bonusovými. Tak i bonusové jsou tedy obou straně stejné, takže pokud si prostě nalosujeme houbu, máme houbu. Tak, další dílečky. Tak, pokud tyto tetrisové dílky umisťujeme na herní plán, tak samozřejmě nesmíme překrývat jedním dílkem druhý, který už je tam umístěný. Dříve umístěné nesmíme už přesouvat. Zároveň dílky nesmíme umisťovat tak, aby čouhaly mimo zahradu. Takže v podstatě takové ty standardní pravidla, které se dají očekávat. Tak, dlouhé dílky. Tak, teď tady sklidíme všechny bonusové. No a to už máme vše, co se nám skrývá ve hře Alenčina zahrádka. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!